lidé dobří. Vaříme pro Iris. Kuřecí maso, rýži a mrkev. Rýže je hotová, uvařená. A teď už jenom dovařit to maso s mrkví. Tak, maso s mrkví jsou uvařené, mrkev jsem přihodila k rýži a maso teď nechám vystydnout a nakrájím na drobné kousíčky a přidám potom do té mísy. Tak, rýže, mrkev, maso, zamícháme a hotovo. Může si pochutnávat. Kočce taky ne. Hele. Nenu, ty už víš, ano. No jo, ty už víš, ježiši. Dáš si. No jo, pašák to je. Pašák, no jo. Tak a trošku potrénujeme. Jo, cvaká těma zubama. Kdo zasnul? Naučíme, aby nestartovala, když tam má ruku. No jo. Tam ten písek je taky, ale nechceme z něj udělat večety, takže krmíme druhého píska. A co bude mít Beník? No hodná pášák to je. Hodná holka. Beník má svoje. Beník už je po večeři. A už je po večeři Beník. My tady máme. Krásná, děkujeme. To je moc krásný pěsek, děkujeme. No, je hodná, nechá se tak ten si. Musíme ji drezírovat, ona až vyroste, tak aby zbytečně nekousala. Víš? Vzal mobil a moc tomu nerozumíte. Jasně.